Tak já zdravím všechny měsíční pany. Vítám vás u vašeho výkladu na září. Samozřejmě pro doplnění si můžete pustit výklad podle svého slunečního znamení. No teď už se podíváme do karet jak nahoře, tak dole, co v tom září můžete očekávat. Zdá se, že vám ještě trošičku pokračuje léto. Jako ústřední kartu máme vzpomínku. Zdá se, že to září je pro vás časem vzpomínání. Vzpomínání na léto mi chodí zejména a na teplo. Máme tady letní den, máme tady výheň. Nicméně to nejsilnější, co tady vnímám v těch kartách tuhle chvíli, jsou tyto dvě karty, kde máme potrestanou pýchu a plot. Přičemž já vnímám to spojení těch dvou karet jako hodně silné rozpouštění ega. Hodně silné. Je to víceméně až takové pozření sama sebe. Něco se tam bude rozpouštět, souvisí to s tím, že můžete být nějakým způsobem napadáni, pronásledováni někým, kdo se snaží pořád vás srážet dolů. A mně chodí, že vlastně už je čas na nějaký rozchod. A ten rozchod, jako kdyby už měl být za vámi. Možná během toho léta proběhnul, možná proto se vracíte do nějakých vzpomínek. Dostali jste nějaké znamení, věděli jste, že máte ustoupit stranou a teď ale jste v situaci, kdy si říkáte, tak co dělat? Potřebovali byste nějakou dobrou radu a teď je čas na to být v podstatě jenom k sobě něžný a zároveň mi chodí, že hodně vědomý, pozorný, bdělý, přítomný, nikam nespěchat a tak. Zajímavé je spojení těchto dvou karet, protože tady máme plot a tady máme těhotnou ženu, sušící své vlasy. Je docela dost možné, že někdo mezi vámi otěhotní, anebo otěhotněl a přesto se rozešel. Vnímám tady také to, že jsou tu matčina prsa. To je zajímavá kombinace, vidíte. Takže tadyhle je vyloženě taková energie mateřství, které cítím jako klíčové. A je tady ta něha. Ta něha, která je tady nastolována pro to dítě nebo pro ten plod. Zdá se, že potřebujete projít obdobím uvědomění, kdy člověk dělá zkrátka i špatné zkušenosti a špatná zkušenost je i potom také dobrou zkušeností a tím vzniká nějaký dobrý základ pro budoucnost. A když se podíváme ještě znovu sem, tak zdá se, že jste putovali řekněme cestou životem s někým za něčím, ale už to bylo víceméně neústupné nebo neúnosné. Je tady ta energie té výhně a zdá se, že tam začala vznikat taková tichá modlitba, která byla spojena s tím rozpouštěním. Já neříkám, že všichni se rozešli, ale je tady část z vás, která se rozešla a je tady část, která bude rozpouštět ego v tom vztahu a nejenom to svoje, ale i partnerovo. Je to nějaký proces a zajímavé je, že pokud ten rozchod také proběhl, mohlo tam být spojení na alkohol, jakože partner třeba hodně pil nebo tam neměl dost té odpovědnosti. Hmm.
No a teď tady vlastně vy v těch kartách jste vyzobrazeni jako taková smutná vdova, řekněme to takhle. Spolupráce. No, chodí mi, že tam ale pořád bude muset být nějaká spolupráce mezi vámi a partnerem, i když by tam došlo k tomu rozchodu. Že tam nejde prostě jenom zalézt. I když vy tady máte ten úkryt, máte tady to pronásledování, možná, že vás partner bude uhánět, možná, že bude chtít nějaké vaše vyjádření a zřejmě si budete muset projít něčím těžším v té komunikaci. Máte v tom se sbírat zkušenosti, proto možná ta dobrá a špatná zkušenost. No a teď je otázka, jaký je cíl vaší cesty. My tady máme jako výslednou kartu vinu, ale mně chodí, že tu vinu můžete rozpustit, že tam není vůbec potřeba. No a matčina prsa mi ještě říkají, je možné se obrátit na svou matku. A pokud už nežije, tak třeba v duchu. A spojit se s její mateřskostí, s její láskou, s její vyživující energií. Je tady taky náznak toho, že určité věci budou mít svou dohru až v zimě. Až vlastně někdy během prosince, možná i ledna. Že to je zkrátka nějaký proces, do kterého se dostáváte. Teď máte nasadit ale všechny své schopnosti. A teď, když o tom povídám, tak mi chodí, víte co, ještě tohle. Že buď to zažíváte vy, nebo to zažívá někdo z vaší rodiny. Třeba dcera. Jo, dcera zažívá rozchod s partnerem a řeší to s vámi. Jo, že je docela dost možné, že vy jste ta matka, které se ta dcera obrací. Nebo jste ten partner, který má problém s alkoholem a kterého opouští žena nebo přítelkyni. Je vidět, že ten důvod, proč ten muž pije, je, že vlastně se snaží nějakým způsobem čelit strachu, ale čelí mu touhle destruktivní cestou. Nečelí mu, řekněme, čistě. Ale zajímavé také je, že tady máme toho anděla strážného, který tady stojí a celé to vlastně ochraňuje. Takže byť tenhle ten příběh nezní moc šťastně, tak je pod velkou ochranou. A vlastně člověk by se neměl bát potom udělat nějaké kroky. Se ještě mrkneme do těla z těch kartiček. No je tady odkázání na ten vztah. A teď tady vidím vlastně toho muže tak nějak o samotě soustředící se ho na práci. To mi ještě může říkat, že ne všichni ti muži musí být nutně opilí, ale mohou třeba hodně času trávit v práci nebo mohou být zabráni do nějakého studia a vlastně nevšímat si té partnerky. Až to vypadá jako, že to je záměr. V tomhle tom případě se mi tady ale jeví ještě, že tam je vliv nějakého spolupracovníka anebo šéfa. No a teď tady máme nějakou inspiraci. A možná ta inspirace a ta hudba je klíčem. Znamení kozoroha. Možná, že někdo z vás se setká s někým ve znamení kozoroha, kdo vás tak nějak jako odvede. Možná, že to bude nějaký přítel, který dává ochranu v té situaci, nabídne vám nějaké řešení. Ale zajímá mě pořád tady ten muž, co je tady tak začtený do té své knihy.
že mi přijde, že si skoro toho ani nevšímá. Že mu to uniká, celý tenhle ten příběh, o kterém tady hovoříme. Takhle, víc toho karty neříkají. No a my se uvidíme v říjnu. Mějte se krásně.